Jau. Tohle je konec jedné kapitoly, konec jednoho příběhu. Aha, jau. Otvírám oči a probouzím se ze snu. Byla si pro mě vším a teď jdu ke dnu. Připadá mi, že jsme si celou dobu lhali. Dlouhý společný noce jako by už uplavali. Všechno byla jenom hra, všechno bylo jenom jako. Všechny pohledy, obětí, blázena pako. Měnil jsem se, kvůli tobě házel pozu. Kde jsou tvoje slova, že prý srdce a ne rozum. Píšu tenhle text a věř, padají slzy. Ne kvůli tobě, věděl jsem, že to přijde brzy. Ale kvůli tomu holka, že jsi, jaká jsi. Tak jak to říkáš ty, jsem stejná jako ostatní. Lituju, že jsem ti řekl slovo miluju. Lituju, že o tobě vůbec rapuju. Lituju toho, že jsem s tebou vůbec spal. Byla jsi jenom člověk, který si se mnou jen hrál. Kde jsou tvoje slova, že se ti ten večer líbil? Ty jsi byla osoba, co falešnej slib slíbil. Že prej ho nechceš vidět, neuběhl ani den. Příště si dej aspoň pozor, co z pusy vypouštíš ven. Tvoje věty hlavně, že tam budeš ty. Nemůžu ti odpustit, byly to jenom samé lži. Až si tohle poslechneš, asi mě začneš proklínat. Jen prosím nezačínej falešně vzpomínat.